Zdravíčko, tohle to nebude úplně obyčejný stream, to znamená, že neočekávejte od tohle tohoto stejné, co byste očekávali od normálního streamu, co dělám, když hraju hry nebo když mám nějaké segmenty. Víceméně měl jsem pár věcí, které mě trošku ležely na mysli a chtěl jsem se v nich trošku povrtat. Normálně bych to napsal na Discord, ale když to napíšu na Discord, ono se to za chvilku zaspamuje. A mám pocit, že zrovna na tuhletu věc je mnohem lepší, když udělám stream, pobavíme se o tom tady. Vy mi napíšete svůj názor do chatu a potom to nechám jako veřejné video na svém kanále. A třeba ještě někdo napíše nějaké komentáře s nějakými nápady a ve finále mi to trochu pomůže s tím, kam půjdu s tímhletím kanálem. Každopádně vítám vás tady všechny, omlouvám se, že vás dneska nebudu všechny vyjmenovávat. Jak říkám, dneska je to něco trošku jiného. Každopádně zdravíčko všichni. Takže jo, nejlepší bude asi začít u toho, že ano, tohle ten rok je kinda shitty, jo, po spoustě věcí. Já jsem vlastně tento rok moc nestreamoval, byl to pro mě volnější rok, převážně kvůli škole, jo, kvůli tomu, že teďkom nějak dodělávám bakalářku, budu mít státnice, prostě víte co, vysoká škola a nějak si ten čas upravuji tak, abych to všechno stíhal. A jo, na Discordu jste si všimli nějakých hádek, teď se to celkem urovnalo, myslím si, že to je klidnější. Celkově Discord, ta komunita je klidnější, já si myslím, že to je částečně kvůli tomu, že zase začala škola a že lidi chodí do školy, nemají tolik času na Discord, ale zároveň možná je to kvůli těm všem věcem, co se tam řešili. Já na jednu stranu si myslím, že je lepší, když víte co, třeba pár lidí na nějakou dobu lívne, trošku se to uklidní, než aby se to hrotilo delší dobu. Takže si myslím, že tohle to je jako, je díky bohu za náma, ale víte co, jsou problémy, které přetrvávají a se kterýma se musíme tak nějak potýkat. Myslím si, že tenhle ten stream je skvělá příležitost k tomu, abych popřál zdraví a sílu Charlotte, která zrovna teď bojuje s rakovinou prsu. Což je serious shit a hej, dude, poraž tu svini co nejdřív. Každopádně bylo poslední dobou pár věcí, které mi tak jako lítaly skrz hlavu ohledně svého kanálu, ohledně mojí tvorby. A to je to, proč dneska vlastně dělám tenhle ten stream, protože budu moc rád, když mi pomůžete se trošku rozhodnout, co teď. What now? Mimochodem, když tak já čtu chat, vidím vás, a pokud by hudba, hlasitost mého hlasu nějak, kdybyste mi nerozuměli, nebo kdyby ta hudba byla nějak moc fakt, tak mi řekněte. Takže dostalo mě to do situace, kdy hodně uvažuju nad tím contentem, protože prostě z nějakého důvodu teď mám spoustu inspirace. Sníž elevátor music snejle? Ok, já to trošku dostáhnu. Teď by to snad mohlo být jako, víte co, míň i rape, jo? A z nějakého důvodu jsem teď prostě strašně inspirovaný tvořit některé věci, ale za den mě třeba napadnou dva nápady na video. Na to, abych napsal scénář, abych řekl nějakou myšlenku, kterou chci předat, ale není to vyloženě jako, že budu hrát hru. Není to vyloženě prostě ze střih ze streamu, nebo já nevím, betting, není to Herobrine TV. A je to něco, čemu bych se chtěl věnovat, ale nejsem si jistý, jestli úplně to všechno časově stíhám, když mám prostě víc jak půl roku ztrátu se stříháním streamu. A což je jako něco, co bych moc rád dohnal, ale víte co, je to prostě it is what it is. Kromě toho na YouTube teďkom ty čísla jsou celkem smely. Já vím, že já nejsem člověk, co by se někdy vyloženě zabýval těma číslama,
ale spíš to jenom zmiňuji, protože to je další věc, která mě tak trošku přelítla přes nos a uvědomuju si, že možná je na čase zkusit trošku víc jiných věcí a trošku prostě zkusit zabrousit do jiného kontentu. A to, k čemu směřuju, je, jestli vůbec má smysl nějak tak moc pokračovat v editování všech streamů. Já needituju všechny streamy, dejme tomu 20% věcí ze streamů, co se nikdy nedostane na YouTube, ať už je to dobrý, jak je to dobrý, pokud je to něco, co mi přijde, že se nebude úplně dobře dávat do YouTube videa, tak na to kašlu. Ale možná, že tohleto procento bych chtělo trošku zvýšit. Takže jo, řeknu tady pár úvah, pár nápadů, co mám. Přečtu si u toho chat a později i všechny komentáře a uvidíme, k čemu přijdeme. Kdybych měl usable CPU pro edit, tak ti o prázdninách po nudných večerech pomůžu to o pár videí stáhnout, lul. Hej, to bych byl moc rád, kdyby prostě někdo třeba občas s něčím takhle pomohl, ale není to tak, jako že bych to po vás nějak mohl žádat, vzhledem k tomu, že já jsem teď začal natáčet v hodně vysoké kvalitě a člověk potřebuje kinda beefy počítač na to, aby dokázal pracovat se záznamama z mých streamů, protože když se teď jenom takhle jako podívám na svoji složku se streamy, jak velký jsou některý z těch posledních, tak tady je jeden stream, který má 5 hodin a ten 5-hodinový stream má 17 GB. A to prostě, jakmile máte takhle velký soubor, tak už ten editační program trošku čaguje balls a potřebujete prostě kompútor. Taky prostě přemýšlím, jestli, já nevím, třeba nějak nekompenzovat lidi, co by mi třeba pomohli s editováním, ale můj YouTube kanál nevydělává natolik, abych tohoto mohl dělat vyloženě. Ani já osobně mimo YouTube nevydělávám tolik, abych vyloženě mohl platit editory, víte co. Každopádně, jo. To je jedna z těch věcí, já nestíhám stříhat. A uvažoval jsem nad tím, že bych třeba, když streamuju sérii, například když jsem teďkom začal streamat Half-Life epizoda 1, tak místo toho, abych udělal několik partů epizody 1 a třeba na jedno YouTube video, který má 10 minut nebo 12 minut, tak bych použil dva streamy a vybral z toho nejlepší momenty, takže bych opravdu kriticky vybíral jenom ty nejlepší momenty a z celý epizody 1 udělal jedno video. Jo? To je jeden z těch nápadů, že bych prostě se kompletně vykašlal na série, kromě věcí jako je, já nevím, LSD a Tomodachi, kde ty série dávají smysl, ale věci, co mají nějaký začátek a konec, tak je stříhat do jednoho videa. To je jeden z nápadů, tam jde o to, že s tím bude mnohem víc práce, mnohem víc prostě mrdání. Trošku mě to děsí, ale zároveň si myslím, že to bude troška z problémů pryč. Ale když tak nad tím přemýšlím, nevím, jak moc se to vyplatí a nevím, jak moc si lidi vyloženě užívají ten formát těch sérií, jo? Na druhou stranu přesně takhle, jak to teď popisuju, to dělá víc streamerů a vím, že jim to funguje, takže, I don't know, neklesla by sledovanost? Jako to je možný. To, v co doufám, je, že by mi to dalo víc prostoru pracovat na videích, které jsou mimo streamy, které jsou do určitý úrovně skriptované a že ty by třeba tu sledovanost zase nahnali. Jo? Já třeba dneska jsem rozepsal tady text pro video, ve kterém chci mluvit o herních teoriích a o tom, jak vlastně, co je za problém s herníma teoriema. Co je skutečný důvod, proč si někteří lidi dělají prdel z matpata a game theory. A co jsou důvody, které jsou prostě jenom debilní, jo? A trošku se víc ponořit do toho, jak funguje vytváření teorií pro hry a tak. Vzhledem k tomu, že víte, co studuju. Já studuju herní teorii, ne jakože game theory, ale jako obor. Tak to jsou věci, o kterých bych moc rád mluvil. Vzhledem k tomu, že je to jedna z těch věcí, ve které se vyznám trošku. Takže to je příklad. Prostě video, ve kterém mluvím o věcech. A
video eseje. Já si myslím, že to je jeden z formátů, který tak trošku vzešel, možná z reakční komunity, kdy začaly vznikat videa, která jsou do určitý úrovně reakční, ale do určitý úrovně spíš skriptovaný a jsou připravený tak, aby opravdu tomu divákovi něco dali a nebyl to jenom nějaký trash. A to je něco, co mě víte, co přijde celkem zajímavý, pokud bych do toho videa mohl dát nějaký zajímavý informace. Jen si budeš muset ukládat ty sestřihy z těch streamů a sračky. Ano, jako, to je na těch otázek, jakoby, když bude celá série v jednom videu, opravdu mi to zabere o tolik míň času, než když bych to stříhal do více videí? Jako pokud by byli zájemci, pokud by prostě mi někdo řekl, hej bro, já ti se stříhám video, tak já nemám problému prostě poslat 10 těch streamů, který dohromady budou mít, já nevím, třeba 150 giga, jo? A dělej, co umíš, já budu moc vděčný. A pokud by někdo opravdu dokázal udělat takovéhle čonker video, tak si myslím, že bych neměl problém asi za to nějak zaplatit, já vůbec nevím kolik. Ale nějak možná to takhle udělat. A víte co, třeba v budoucnu by mě to dohnalo na vyšší čísla, na vyšší sledovanost a měl bych peníze a mohl bych to víc platit, ale teď ze začátku je to trošku komplikovanější. Takže ano, nad tím jsem uvažoval. Rád bych taky nějak pomohl se střihem, ale jakož sám mám skluz na archivu, který nemůžu ani pořádně fixnout, dokud nebudu mít členství, tak zatím asi nic. Hele, já bych zatím ten archiv jako klidně nechal, jakože já se i ohledně archivu tady mám nějaký nápad, ale jo, jakože takhle, pokud ti přijde, že by tě bavilo víc stříhat video, já se klidně vyseru na archiv Luky a nechám kompletně archiv stranou, pokud to znamená, že mi někdo pomůže s editováním některých věcí. A uvidíme. Jak říkám, tohle jsou věci, které bych už potom spíš řešil individuálně na Discordu. Charlotte, ohledně SPZD, začal jsem to už stříhat, protože vím, že o to máš zájem, takže to přijde. To zpracuju, rozhodl jsem se, že když už mi to tak trvá se vším ostatním, takže to zpracuju dřív. Každopádně. Další věc, co mě napadla, by byl trošku radikálnější přístup, a to je jedna z těch věcí, u které bude možná váš názor, něco, co se mi bude hodit víc. A to je, že bych se kompletně vykašlal na sestřihy, anebo aspoň na 90% sestřihu a dělal bych sestřihy jenom z těch opravdu, opravdu unikátních streamů. A na archiv bych potom já sám editoval každý segment. To znamená, že na archivu by potom byl každý segment ze streamu jako z vlastní video. Víte co? A editování videí by kompletně šlo stranou. To znamená, že já bych měl kompletně čas na to věnovat se nějakým víc jiným videím, než jenom se streamem ze streamu. A ty streamy by byly zpětně ke zhlédnutí. Tohle by znamenalo, že by kompletně bych musel překopat členství, popřípadě na nějakou dobu vypnout členství. Ale možná, že by tohle bylo řešení a přišel bych o spoustu bolesti hlavy. Prostě streamy nechávat jenom na archiv a na kanál dávat jenom plnou práci. Je jedna z možností. Jo. Každopádně, jo. Nevidím vyloženě v chatu nějakou reakci na to. Ale jo, je to jedna z věcí, nad kterou přemýšlím. Já nevím, jestli je to vyloženě dobrý nápad, protože tohle je jedna z těch věcí, které by se člověk musel vyloženě komitnout, jo? A musel by opravdu potom v tom pokračovat, když už by se s tím začalo. A to, nad čím přemýšlím, je opravdu by to jakoby bylo pozitivní, jo? Přemýšlím nad tím, jestli by to opravdu mělo pozitivní vliv na kanál. Takhle, jakože asi by to šlo, ale nedával bych to, že 90% ze streamů bude nic, ale třeba 50% by bylo off.
Ne, tam jde o to, že všechny streamy by byly archivovaný. Všechny streamy by byly archivovaný na archivu. Ale jenom hodně málo z toho by šlo do videa vlastního. Nebylo by to zase víc práce? Ne. Bylo by to víc renderování, ale doslova to, co já bych udělal, by bylo, že bych vzal jeden stream, udělal bych z něho 4 jednotlivé věci, vyndal bych brbíčka mezi těma segmentama, vyrenderoval bych to a bylo by to hotový. Jediný, s čím by byla práce, by byly miniatury, ale tak stejně na archiv pravděpodobně se nebude dívat úplně random lidí, takže ze začátku minimálně bych se kompletně mohl vykašlat na miniatury. Líbí se mi ta možnost best of série do videa. Jo, to je jedna z těch věcí, nad kterou přemýšlím. A další, já to tady tak trošku stupňuju, je vytvoření nového kanálu. A to je to z toho důvodu, že tenhle ten kanál, na kterém teď jsem, on má svůj věk. Je to kanál z roku 2012. A jakožto kanál z roku 2012, který má na sobě spoustu videí, která nemají prostě úplně velký nebo extrémně dobrý výkon, co se týče prostě sledovanosti a tak, tak já myslím, že YouTube algoritmus ho trošku pohřbívá, tenhle ten kanál, a kvůli tomu dostává trošku na prdel. To, nad čím jsem přemýšlel, by bylo, že bych udělal nový kanál, na který bych dával skriptovaná videa, to znamená, že pokud bych dělal vyloženě skriptovaná videa, která teď plánuju dělat, a trošku si víc dávat práci se svým contentem, takže by to mělo svůj vlastní nový kanál, který by potom YouTube bral víc vážně, řekněme, a bylo by pro mě jednodušší tam udržet nějakou vyšší sledovanost, a tenhle ten kanál bych potom používal jenom na to streamování a na to, že bych jednou za čas udělal nějaký sestřih. A tím cílem by bylo, že bych třeba jednoho dne, jak říkám, mohl bych si pořídit, to je hodně debilní slovo, ale je to, pokud by ten kanál měl úspěch, což já si myslím, že já mám zkušenosti a schopnosti na to, abych některé ty svoje nápady realizoval a mělo to větší sledovanost, než co to má teď, protože ten kanál tady teď má celkem, dostává přes prdel od algoritmu. A že by to ve finále mohlo vést k tomu, že bych mohl mít víc, vydělat si tím víc peněz a mohl bych si potom pořídit lidi, co by mi pomáhali editovat videa, a mohl bych vám zaplatit za to, pokud byste mi zeditovali video, a tím bych udržel i tenhle ten kanál. Tenhle nápad se mi líbí? Okej, trash. Tohle právě byla jedna z těch věcí, která mě trošku znervozňovala, protože si myslím, že by to stálo za pokus. Ale tak trošku jsem za váma teď přišel a požádat o povolení. Založit nový kanál na OC content, který by prostě mohl trošku mít lepší možnost prosadit se. Na ten nový kanál bych dal i nejlepší videa z tohoto kanálu. Mohli by mít potom více zhlédnutí, kdyby je YouTube více doporučoval. Ano, je to jedna z možností. Je to jedna z možností, rozhodně. Obnovení Snailovich Vlogs? Ne, vlogy ne. Jako, budu dělat videa, ve kterých bude víc můj obličej, ale vlogy ne zase. Založ, asi bych se actually na něj díval i víc, lul. Okej. Až budu mít CPU, tak bych se mohl s nějakou sérií zkusit klidně celkem s editem vyřádit. Okej, budu moc rád, Flamesy, opravdu bych to ocenil. Každopádně to jsem rád, že na tohle reagujete pozitivně. Já jsem... Teď ještě další věc. A tohle by pravděpodobně, pokud bych to dělal, tak bych na to založil ještě jiný kanál, ještě jakoby třetí, než co se tady bavíme. A to je čtení. Víte, jak jsou třeba taková ta videa, kde lidi čtou SCPčka? Mimochodem, děkuji ti, Modelino, všiml jsem si i toho superchatu předtím, děkuji ti moc za 40 korun dohromady. Cením si to, cením si podporu. A víceméně, já bych strašně chtěl překládat některé anglické série, textové, jo, ať už SCP. SCP vyloženě není to, co chci dělat, jenom jakoby, abyste to pochopili, protože
To je to, co je nejpopulárnější, co se týče těch čtení na YouTube. Já bych chtěl přeložit do češtiny a udělat kompletní čtenou sérii Mother Horse Eyes, což je fantastická textová websérie. Myslím si, že by si zasloužila nějakou českou adaptaci video na YouTube. Takže to je jeden z těch nápadů. Možná bych zkusil prvně ten nový způsob editu videí na tomhle starém kanále. Dou. Ok, chápu. Rozhodně bych pravděpodobně prvně chtěl dohnat svoji ztrátu se střihu a až potom bych třeba šel na nový kanál, popřípadě bych v průběhu toho, jo. Ale jsem rád, že na to reagujete pozitivně víceméně. Jestli někdy budu mít čas, tak bych se možná také zapojil do editu. Hej, budu moc rád, muši. Nic neslibuji, protože moc neumím a většinou se mi nechce. Upřímně ten tvůj mům edit stál za to, takže věřím tomu, že bys to zvládl. Takže by byl nový kanál plus tenhle, plus archiv, by tu zůstal jen tak pro, jen tak, anebo je taky nějaká videa odsud do archivu přesunuli na nový, nebo nějaké best ofy, či kompilace best boru moments. Ok, takže k tomu se ještě vyjádřím, ale prvně dočtu chat. Neznám kontext, nevím, co se tu děje, ale zní to cool. Víceméně se bavím o budoucnosti mého kontentu a nad tím, že teď mám spoustu nápadů, ale ne úplně prostor se jim vyloženě věnovat a tak se snažím s váma domluvit, co by byl nejlepší způsob, jak to řešit, abych třeba měl víc času se věnovat některým nápadům. Není Mother Horse Eyes to o těch ruských experimentech anomálích člověko-zvířecích matkách? Ne. Je to, nebo jakože je tam taky toho faktor, ale je to fascinující postmoderní série o tom. Ono to má několik příběhových linek, některá je o vlastně experimentech ve stylu MK Ultra, něco je z toho z pravěku o vývoji lidí, něco je z toho o budoucnosti, o speciální VR, kde člověk zapojí svůj mozek. Opravdu hodně povedený text a je strašná škoda, že je to, nebo ono to funguje jako webová fikce, ale úplně by to fungovalo jako kniha, takže myslím si, že by stálo za to udělat čtení tomu. Já bych si chtěla koupit členství, hlavně kvůli animacím a rychlost sketchingu, abych si to mohla dát do portfolia, protože Snail, ty jsi jediný člověk, který mě donutí být motivovaná. Hej, jako jsem rád. A víš co, nemusíte mít členství. Já si opravdu cením podpory. Modelino, děkuji. Opravdu si cením podpory, ale rozhodně to není tak, že bych nějak vyžadoval peníze. To není ten způsob. That ain't me. Aktuálně jsem kvůli souborným zkouškám dokoukal o myších a lidech. Jesus fucking Christ, ten film je tak blízko tomu původnímu příběhu. Nice, musím tomu dát šanci. Jo, jakože SCPčka vyloženě samotný Masterix si zatím neplánuju, zatím by to bylo to Mother Horse Eyes, ale někdy v budoucnu proč ne, pokud bych ten kanál založil. Každopádně ano, když to teďkom shrnu, tak by byl tenhle ten kanál, který by zůstal na streamování a na sestřihy ze streamů, kterých by bylo míň. Ale prvně bych dohnal tu ztrátu, kterou teď mám a dokončil bych ty série, které teď mám. Založil bych nový kanál, na který bych dával svoje skriptovaná videa a videa, do kterých bych šlo víc úsilí a bylo by to jakoby, že ne teď, kde máme jeden sestřih ze streamu, který je jenom pro malou skupinku lidí z mojí komunity, ale každé video by bylo cílené na všechny a každé video by mělo potenciál mít větší úspěch a víte co, nahnat mi ty čísla, abych se já pak mohl věnovat některým jiným věcem, které mě třeba taky baví, ale nebude se to navzájem potápět na tom jednom kanále. A potom by byl další kanál, na kterém bych dělal potenciálně nějaká čtení, což nevím, jestli byste o to měli zájem, a myslím si, že to je jeden z těch experimentů, který můžu zkusit a pokud to nevyjde, tak ten kanál prostě nechám stranou a nechám ho umřít a vůbec to nevadí. A pak by samozřejmě zůstal archiv, na kterém by zůstávaly záznamy streamů. Záznamy streamů by byly buď tak, jak teď jsou, jenom pro membry, a nebo by se dávali na archiv všechny, to se ještě uvidí. Každopádně archiv by byl prostě na boru time, na záznamy nějakých klasických streamů, na něco, co je hodně OG a patří si být zarchivováno pro všechny. Takže jo, je to o hodně.
Je toho hodně, ale mohlo by to mít šanci a jo, jak říkám, budu moc rád, když mi dáte nějaký feedback. To jsem moc rád, Anty, že se ti líbí Kafka. to jsem rád. Doufám, že jsi měl možná nějakou možnost inspirovat tím svým jedním streamem o knihách. Filfi, budu moc rád za pomoc. A jo, uvidíme, jak to vyjde. Jsem pro druhý kanál, ale do třetího bych asi nešel. A radši to dával do playlistu. Do playlistu. Jakože já na jednu stranu chci, aby pokud budu dělat nějaké to čtení, tak aby to bylo veřejné, aby na to nacházelo víc lidí. Ale na druhou stranu, když to budu dávat veřejně na nějaký kanál, buď na ten kanál... No, kdybych to dával na tenhle ten kanál, tak by to pravděpodobně nemělo žádnou ztrátu, ale zase bych měl strach, že to YouTube nebude doporučovat. Já si myslím, že kvůli tomu, že to je tak výrazně odlišný od těch ostatních věcí, takže bych to dával jako vlastní kanál. To je jedna z těch věcí, o které jakoby jsem si celkem jistý, spíš jenom jestli to opravdu dělat. Jestli to třeba není tak jakože, já nevím, tady na české scéně je to strašně rozšířený a nemá to cenu. A nebo jako můj hlas se zní na hovno na to, abych dělal čtení. Což jako je velký faktor. Já osobně si myslím, že bych se svým hlasem dokázal dělat čtení, které budou poslouchatelné, ale feedback je potřeba. I když je třeba trošku víc, seš čurák a smrdíš, tak i z toho se člověk může hodně naučit. OK. Já mám pořád odkazy na Meetomo streamy, jsou pro membry, i když nejsou v žádném playlistu. Lul. Jo, je pár streamů, které nejsou v playlistu, protože... Jo, já jsem úplně nechtěl zveřejňovat úplně všechny streamy pro membry. Ono je toho hodně, co mám v archivu a víte co. Dřív jsem ve své kariéře dělal některé vtipy, které by dneska mohli lidi interpretovat špatně a kvůli tomu jsem trošku opatrnější. Čtení mi přijde good? Jakože takhle. Já teď od toho očekávám spíš než... Budu moc rád, když tam budete mít nějaké... Když mi dáte nějaký zpětnou reakci, jako nějakou afirmaci, jakože toho to zní zajímavě. A to, co jste mi dali, tak to mě dostatečně namotivovalo, abych se do toho díval hlouběji, než jenom do nějakého nápadu, který později zaženu. Ale zároveň bych moc rád byl, když byste mi dali i nějakou hodně, víte co, negativní reakci, něco jakože... Tohleto je na české scéně úplně na píču. Tohleto by ve tvém podání bylo na hovno. Protože... Víte co, jakýkoliv feedback mi pomůže, já v poslední době jsem se začal strašně uvědomovat, jak super je, když mi lidi z komunity dávají feedback. Každopádně jo. Tohleto je asi tak ode mě všechno. Já rozhodně tak jako tak nebudu končit se streamováním her. A aspoň nějaké sestřihy ze streamu budou, jenom, víte co, chci zkusit nové věci. A jo, negativní komentář, jo, díky. Hej, Snejle, ty kokot, neumíš nic. nemusíš se bát, Bevo, stream... Dneska měl být jenom na 40 minut a nejde o nic většího, jenom takový malý talk. Takže jo, já vám děkuju za feedback a pravděpodobně už to teďkom nechám na to, aby to potom, pokud budete mít nějaký nápad, tak napsali jste do komentářů pod tenhle ten stream, protože to si potom budu moct zpětně přečíst, vy budete mít čas napsat třeba nějakou myšlenku, kterou úplně chat neumožňuje. A jak už jsem říkal, budu moc rád za jakékoliv nápady a pomoc. Je vidět, že jsem se kvůli tomu streamu, kde Snail mluvil o knihách, dostal do čtení a psaní a teď nedělám nic jiného. Upřímně, to jsem moc rád. Pokud by byl nějaký new archiv, kam by se dávaly ty full segmenty, mohly by se tam dávat i nějaké old segmenty, nebo že třeba vyhrabeš nějakou old sérii a ty segmenty reuploadneš, něco jako má Agraelus. Tohleto pokud by bylo, tak to by byl ten archiv, co je teď.
Takže víceméně by se nic v tomhletom nezměnilo, až na to, že by se tam opravdu něco nahrávalo. Ale jakože oživení archivu je teď až na spodku toho seznamu a je to něco, co by přišlo někdy v budoucnu. Až podle toho, jak by ty přednější věci vyšly. Celkově bych byl rád, kdyby komunita zůstala taková, jaká je, ale větší komunita. Já si myslím, že okolo těch streamů zůstane ta komunita, jaká je. Mě láká mít ten kanál s nějakými víc skriptovanými videí, které by mohly mít lepší čísla. Hlavně z toho důvodu, že jak jsem říkal, bych si potom třeba mohl bych zaplatit lidi, kteří by mi stříhali streamy a mohly by potom ty sestřihy být takové, že by stály za to. A já bych měl čas se věnovat těm věcem, co by mě třeba v ten moment táhli víc. Stojí to za pokus možná. Kdy zase book stream? Jednoho dne možná, zatím vyloženě nevím úplně, co bych tam říkal, protože jsem na tom posledním tak víceméně pokryl všechno, co jsem měl na poličce a jo. Cítím trochu vinu, protože jsem posledních pár měsíců tvoje videa nesledoval, tak mám podíl na tom, že mají menší sledovanost a umrt tvoje kanál. Hele, to není vina tvoje, to je úplně normální, že lidi, když sledují nějaké tvůrce, takže na nějakou dobu na ně nemají chuť a jdou někam jinam. A to je úplně v pohodě. Já jsem moc rád za svoji komunitu, kterou mám a je víceméně já svoje videa dělám tak, že ano, podívej se na to jednou za měsíc třeba, podívej se na 10 videí a pak se nemusíš nějakou dobu dívat, to není něco, co by mě nějak vadilo. Ale spíš si začínám uvědomovat, že je opravdu možný, že to, co dělám, nemá takovou budoucnost, abych vyloženě z toho se třeba mohl nějak víc uživit v budoucnu. A byť víte co, nedělám to kvůli tomu, abych prostě měl fit checks. Tak bylo by fajn možná, víte co? Nemuset se stresovat s prací a muset se stresovat jenom se školou a YouTubem. Uvidíme, kam to půjde. Děkuji ti moc, Petře. Jestli budeš chtít pro ty nové série, nový kanál, nějakou animovanou grafiku intro, tak mi potom napiš. Hej, Filfi, budu moc rád a když tak napíšu, uvidím, jak to půjde. Uvidím, jaké budou nápady a tak. Zkus dělat lepší názvy lomeno náhledovky. Člověk, co tento kanál nezná, tak si může říct, že to je sračka a ztratit tento kanál. To je jedna z těch věcí. Protože když jsme dělali nějaké věci vlastně se Severama a byl tam Kerry samozřejmě kanál, který je úspěšný na YouTube a bavili jsme se o tom a on říkal, jakože jak vlastně to nějakým způsobem stylizuje všechny ty videa. Jako já nemám vůbec nic proti němu a proti tomu, jak to tyhle ty lidi dělají. Spíš mně to přijde trošku neupřímný a pokud jste na Discordu a víte, jak tohle se mnou je, tak já vždycky mám výčitky, když musím udělat trošku větší clickbait, než musím. Obzvlášť u sestřihů z her. Používej moje famous šipkové náhledivky, easy. Jo, máš pravdu, rozhodně moje miniatury a moje názvy videí by mohly být lepší. Ale zase já si nedokážu představit, jak to vyloženě zlepšit, aniž bych dělal absolutní clickbait. Což je to, co minimálně tady na tomhletom kanále dělat nechci. Protože když hraju hry, jako je třeba Humanity, tak na to stejně se nebude dívat ta skupina lidí, která by dobře reagovala na clickbait. Jo? Já si myslím, že lidi, co mají zájem o Humanity a co by se na to rádi dívali, tak jsou ten typ lidí, kteří by neklikali na videa, které jsou jasný clickbait. Takže to je důvod, proč se tomu snažím vyvarovat. Mně se současná grafika kanálu moc líbí, to jsem rád. Já jsem s ní moc spokojený, já si myslím, že se to povedlo dobře. Je to něco zase jedna z těch věcí, na kterou jsem bral hodně feedbacku z komunity a stálo to za to rozhodně.
Upřímně, já jsem tě našel díky Doki Doki Literature Club a tam to byl menší clickbait. Ano, a u sérií, které si to zaslouží v uvozovkách, tak ten clickbait dělám. Ono to není o tom, jakoby, že bych nechtěl dělat clickbait jako takový, protože jsem strašně hodná duše, ale kvůli tomu, že většina mého kontentu jsou hry, u kterých ten clickbait nesedí, a hry, u kterých ten clickbait sedí, tak tam to rád dělám. Takže například Doki Doki si myslím, že to je kinda clickbait, víš co tam, pokud na to kliknete, tak pravděpodobně jako dostanete to, co jste čekali. A to není jako nic negativního, jenom to. Zkus si dát větší webku, jako u videí. Jako máš pravdu, že to je jedna z těch věcí, ale... nevím, jestli mi to za to stojí. To je takový malý detail, který si myslím, že by ve finále až tak moc nepomohl. Myslím si, že lepší nápad je potom rovnou udělat ten nový kanál například. Když jsem našel tvůj kanál, tak mě máma kvůli něčemu seřvala. Nedivím se upřímně. Ty jsi jediný z lidí, na který když se podívám po tom, co jsem na ně zapomněl, tak jsem mega rád, protože na tebe mám dobrý vzpomínky a furt jsi bored. Miluji tvůj content a doufám, že brzo neskončíš. Ne, rozhodně, za prvý děkuju moc a za druhý rozhodně neplánuju končit s tím, co dělám tady. Jenom to chci trošku ozvláštnit a možná udělat pár změn, jenom aby to bylo trošku líp zvladatelný a abych neměl vyloženě vyhoření z toho až tak moc brzo. Nemám moc, co bych mohl nabídnout, editovat neumím, moje názory stojí za starou belu. To vůbec ne, ne. Názory, ať už jsou jakýkoliv, tak vždycky pomůžou. A ať budeš dělat cokoliv, tak doufám, že to bude fungovat a nebude to taková bolest v prdeli. Díky moc. Kdyby webka byla thick nebo aspoň kvalitnější, dalo by se na ní lépe zoomovat při humorných sestřizích. To je jeden z faktorů. Ale jak říkám, nemyslím si, že webka je až takový problém, který by vyloženě řešil jednu z těch, nebo opravdu dokázal vyřešit ty věci, o kterých jsem tady dneska mluvil, ale je to dobrý feedback a rozhodně je to něco, na čím budu do budoucna uvažovat s tímhletím kanálem. Děkuji ti moc, Charlotte. A opravdu si cením lidí, co dokážou se v mém kontentu tak nějak jako víte co vyklidovat a hodit do pohody a třeba jim to dokáže pomoct, když mají nějakou víc emotional chvilku. Takže toho si hodně vážím. Je škoda, že lidi hned odsuzují podle grafické stránky kanálu. Je, jako jo, ale ono to do určitý části není vina lidí, ale i vina toho algoritmu a těch věcí. Jo, jakože... Víte co, it is what it is. Není to o tom nutně si na to stěžovat a říkat, jak je to všechno na hovno, ale spíš naučit se v tom chodit a přizpůsobit se, když některé věci nefungují. To je trošku takový pozitivnější náhled na život, ale myslím si, že na YouTube to je potřeba, aby člověk se nezbláznil. Plánuješ někdy dělat návody na dělání her? Zatím asi ne, já v tom upřímně nejsem až tak dobrý. Já jsem většinou jako... to dělal na nějaké začátečnické úrovni a sám se hodně řídil podle návodu. Flamesy, ty jsi byl poprvé na tom streamu z Windows 95? Mám pocit, že už si v té době byl local, ale možná, že se mi to už tak nějak splývá. Taky jsem díky tobě neposral zkoušky z historie moderního umění na Zušce. Nice. Ano, a Powdertoy, to mě překvapuje, že Powdertoy je populární série, ale jako, já si toho hodně vážím, jenom Powdertoy není jedna z těch her, kterou úplně dokážu streamovat často. Každopádně. Já si myslím, že... řekl jsem tady všechno, co jsem chtěl říct. Pokecali jsme, jo? A... já to pravděpodobně pro dnešek ukončím. Já vám moc děkuju za to, že jste se sem přišli se mnou popovídat, přišli mi pomoct s mými problémy životními. Pokud jde o normální stream z nějaké videohry, tak očekávejte možná ve čtvrtek. Možná ve čtvrtek, možná někdy z následujících dní, ale rozhodně. Já zítra a pozítří jdu do práce, takže zítra a pozítří stream nebude, ale někdy potom určitě.
Ano, ano, Klone, ty a Macher jste dva lidi. Možná ještě pár lidí bych si dokázal vzpomenout, ale nejsem si jistý. Myslím, že ještě Minisvet. Z těch lidí, co vyloženě chodili na první stream, jakože doslova na první stream. Přidat trochu energičtější videa, nejsem jejich fanoušek, ale YouTube přece jen platforma, kde potřebuješ rychle zaujmout. Já si nemyslím, že vyloženě potřebuju být úplně jako, víte co, energický, jako týpeček, co dělá reakční videa a dělá jííííí. Byť jako někdy můj humor takový je, ale například ty moje videa jsou vždycky strukturovaný tak, aby byl nějaký zajímavý moment na začátek, pak intro a pak to video samotné. Každopádně, videa, na která se teď hodně dívám a která mi přijdou, že je něco, co k čemu bych se chtěl víc přiblížit, tak jsou, já vím, že tohoto je něco, co je hodně mimo moji ligu, ale jestli znáte kanál Fredrik Knudsen, vydal mimochodem dneska nový dokument. Každopádně ten dělá videa, kde je to všechno v klidu, víš co, chill, dokáže mluvit, ale mluví o zajímavých věcech a umí mluvit dobře. A taková skriptovaná videa, která jsou dobře zpracovaná a udělaná doopravdy dobře, tak jo, to je něco, co si myslím, že by mohlo mít úspěch, i když do toho nepůjdeš prostě s nejvíc kokainovou energií, jako většina let's playerů z roku 2014. Ale každopádně chápu, jak to myslíš. Židlou nesem rád, že tě zaujala Humanity, protože to je jedna z těch sérií, která má hodně blízko mému srdci. To je ten Down the Rabbit Hole týpek? Ano, ano, ano. Nedávno překonal milion odběratelů. Takže i kanály, které nejsou vyloženě full of energy, můžou mít úspěch. Kdybych srovnal tvoje hry, které jsi vytvořil, když ti bylo 12, a moje Scratch hry, když je mi 12, tak ty tvoje jsou asi tak 30krát lepší. Hele, já se vám přiznám, ten název toho videa, že mi bylo 12, to je kinda clickbait. Já jsem ve 12 vytvořil první demo se svým kamarádem, ale ta hra se dostala do té úrovně, která je hratelná a doopravdy použitelná mnohem později. Takže to rozhodně není tak, jakože, že bych byl prostě ve 12 úplně nějaký geniální designer her, ani vzdáleně, ani vzdáleně. Každopádně, zdravím všechny v chatu, děkuji vám, že jste se dneska zastavili a to bude ode mě všechno. Děkuji vám, že jste mi pomohli se trošku rozmyslet a budu moc rád, když mi potom ještě napíšete nějaký komentář, nad kterým se budu moc zamyslet a pomůže mi, víte co, tuhle věc nějak rozuzlit a možná ve finále se dostat k tomu, co chci a nebýt prostě stresed okolo YouTube a mít větší chill, větší pocit, že můžu dělat to, co mě baví. Že jenom takhle jakoby se nesnažím honit čas se stříháním streamu, kde jsem prostě 10 měsíců pozadu nebo kolik. Takže jo. Ještě jednou díky, mějte se skvěle a uvidíme se na příštím streamu. A nebo na Discordu. Jo. Mějte se. Čau.